Esto. Dobře, kam to mám dát? No, říkal, že to chce chodit tady ke dveřím. Máte to u mě, soudruhu? Úplnej pionýr. Otevři si mapu a trochu se zorientuj, kde co... Tak nás si spás? Ty vole, tu žádný není. Ona si nás zabil, ty kreténe. Kreténe, tohle ti Pepa trhne z vejpaty. Já nechápu, jak se to mohlo stát. Rovno skočím přeparkovat, tak tam nejď pozadu a dá se odsud nějak. OK, a já tu krabici vezmu dovnitř. Ach, kurva, teď jsem přijel špatným autem.